zápase Černá mu nepovedlo zahájení, nedokončil vývin a byl potrestán. To je takový ukázek, v každém kole je řada. Je to prostě ti silní hráči, pokud jim dáte prostor, uděláte chybu v zahájení, tak potom už není možnost to napravit, kde to DPR už není moc dobrý, tak a Bíný udělal rozšádu, má všechny figury vyvinuté, podává C2, vysí na H7 a začne dělat Černému velké problémy. Tah F4, výborně, vidíte, nedovolil Černému zarošovat a Černý má obrovské problémy. Tak. Tady zahrál Černý už rozhodující chybu, asi kůně E5, ještě mohl po kůňce E3 bojovat. Tady Bílý má víc možností, jenom ukážu tu základní, kde by stál Černý docela dobře, kde stojí Bílý jenom trošku lépe, ale ještě se hraje. On zahrál kůň E5, to už je špatně a byl rozebrán Peťovým manem, naším taky novým velmistrem na úrovni, který má úroveň 2530. Všechny figurky hrají, teď už přišel jenom závěrečný. Moty, čekání, Černý ještě musel hrát vylosný, když stojí na prohru, ale zahrál střelec B3 a teď zase taktika, jestli chcete, tak na pár desítek sekund vám nechám prostor, abyste si našli taktický obrat, po kterém se okamžitě Černý vzdal. Hotovo. Když vezme dámou, tak přichází elegantní mat. Když vezme na D1, tak pozice není moc perspektivní, pro toho Černého samozřejmě stojí úplně na prohru, nehratelná pozice. A když vezme střelcem, tak si budou opakovat to samé, trošku jiné podání a mat. Takže moc pěkná ukázka toho, že opravdu rošáda je potřebná.